Zdravím vás, fanoušci Pokémonu, vítejte u mého nového videa. Dneska tady máme třetí pokračování boosterboxu Sun and Moon Ultra Prism. Boosterbox zakoupený na e-shopu veselý-drak.cz, odkaz najdeš v popisku videa, takže pokud scháníš něco s tematikou Pokémonu, tak se na to určitě mrkni. Máme tady před sebou třetí část. Tady už mám karty z první části, karty z druhé části. Doufám, že tam nějaký pecky přibudou. V minulý části jsem se dočkal Cynthie, měli jsme tam dvě GX karty, jednu full artovou, určitě se dole na to mrkni. V prvním kousku jsme měli také hodně zajímavé věci. A teď nás čeká dalších 9 boosterů. Na co cílem v tomhletom booster boxu? Samozřejmě jsou to 4 Cynthie, ale myslím si, že budu mít maximálně 2 a to budu fakt rád. Takže je budu muset dotahat ve speciálním setu nějakém, ale nic se nedá dělat. Tak, pojďme na to. Dobře. Tak. Dobrá síla. Tak, začínáme. Máme tady založené basic energii. Tak, item Hunchcrow Lopunny. Chimchar, Pachirisu, Skorupy, Young Goose, Cherubi, Missing Cover, Reverse Holo a původním Alolan Sandslash jako rare. Takže začátek trošičku chudší, no nedá se nic dělat, jdeme do dalšího boostu. Basic Energy je Escape Board Alolan Dactrio, Unit Energy, energie blesková, psychická nebo Metal Energy, Stanky, Young Goose, Magmar, Alolan Diglett, Sneasel, Electabuzz jako reverse holo a pod ním Alolan Exeggutor jako rare. Dlouhá palmička. Tak, třetí booster. Říkám start špatný. Start této části je fakt špatný. Ale teď se to říká, tak. Teď už to bude lepší. A jdeme na to, Basic Energy, a jdeme na to, Torturator, Mars Supporter, vezměte si dvě karty, pokud to uděláte, diskardněte random kartu z oponentovy ruky. Electric Memory, Piplup, Snoover, Markrow, Cable, Dewpider, Reverse Holo a původním Rampardos Holo. No, čekal jsem trošičku něco víc než holokartu. Tak. Další booster. Pojďme aspoň ještě do té jedné synthé. Aspoň, ať mám dvě. Primplup. Oranguru, Luke Weistel, Magnemite, Cherubi, Vanery, Hippopotas, Passimian, Gardenia. Radši bych reverzoval Cynthie, sakra. Ale zase můžeme healnout 80 damage z jednoho Pokémona, který má u sebe travní energii a pod ním, pod tímhletím supporterem máme Roserade jako rare. Tak, kolik toho, že to máme před sebou? 5 boosterů, 4 za náma, 5 před náma. Tak. 4 kartrik. Točíme si to a jdeme na to. Vodní energie. Tak,
Sharim, Gamshu, Slikitang, Bizzle, Eevee, Slandit, Tatvik, Cheruby, Reverse Holo a Podcheruby. Nice. Jdeme dál, nebo rychle. OK. Duskmane, Necrozma, GX jako Ultra Beast. Jo, proč ne? Proč ne? Mám radost. Super. Super. Duskmane, Necrozma, GX, yes. Basic Pokémon. Super. Je tady teda útok za 220 ze 4 energie, ale musíte discardnout 3 ty energie z tohohle Pokémona. Každopádně solidní vypínačka, to ne, že ne. No, proč ne, no? Tak, a jdeme do dalšího boostu. Myslím si každopádně, že tyhle ty útoky, například za Metangem GX, který vlastně ty energie vrací zpátky. Teď na tím tak přemýšlím, že to asi nebude vůbec špatný. Tak další basic energie. Grotto, Paraglay, Unit Energy, Glamio, Drifloom, Alolan Sandshrew, Hippopotas, Riolu, Empoleon, Reverse Holo a dokonce Rare. A pod ním Shaymin, yes, ok, tak rovnou VX a ještě v Goldu. Pardon. Tak, tři boostery před náma, jdou třetí části tohoto booster boxu. Je to taková nezáživná část, zatím dobře, máme Duskmane, Necrozmu, GX. Proč ne? Myslím si, že mohla být užitečná ta karta. Tak, Palpat bez vás, aspoň použitelný item. Luxio, Shodon, Glamio, Drifloon, Morelul, Cosmog, Execute, Mourotom, jako Reverse Holo Rare a pod ním je další Rare a to je Toxicroak. Tak jo, proč ne? Ale máme tady ještě dva boostery, nezoufám. Jinká je taková nezáživná část, ale dobrý, je tady GXka. Eskeboard, proč? A už fakt si to se další synty. Tak, MT Coronet Stadium. To znamená, před hráčovým kolem si můžete vzít dvě metal energie z discard pile do ruky. No, to je pěkná práce, takže na Duskmane ani nepotřebujete. Na Duskmane Cosmo ani pořád nepotřebujete Metanga, když tam máte tohle, ale jo, proč ne? Hodně pěkně. Ty energie můžete pálit, až tam budete jí Metanga, ten stadium. Tak máme si tady Drapion jako rare. Jo, teď jsem nějakou myšlenku, úplně jsem to ztratil. Jdem do posledního boostru. Mě to chtělo zase nějaký zrušeníčko. A to bude. Tak, ideální doba jako, tam byla Sentie a Secret Rare nějaká. Ale uvidíme, co to přinese. Tak, Missing Cover. OK, Primplup. Gardenia, ne. Cynthia to má být. Drifloon. Alolan Sandshrew. Hypoptas. Riolu. Chimchar, Reverse Holo. Pojďme na to. Takže to bude Holo. Doufejme, že Lucario. Yes. Lucario Holo. Co tahle karta umí a proč jsem si v první části dával stranou Garchompy. Jednoduše to vysvětlím. Lucario je stage 1 Pokémon, má 110 HPček, ale měl by být na benchi a z jednoho prostého důvodu.
jednou, samozřejmě před atakem, když máte Garchompa ve hře, můžete se podívat do deku a dát si kartu do ruky. To znamená, vy nějakým způsobem vrátíte synty z discard pile, vytáhnete si ji, když se vám to zdaří, použijete ji a pokud v tom kole za tu synty zahrajete, tak Garchomp má 100 plus 100 damage. To znamená 200 a je to na basic Pokémony EX a GX vypínačka. Takže naprosto super. Jo, prostě Garchomp je na benchi. Vy víte, že máte v balíčku synty, vytáhnete si synty skrz tuhle tu abilitu, nebo si ji nějakým itemem vrátíte zpátky do balíčku, nebo supporterem, to je úplně jedno. Garchomp na benchi, vytáhnete si synty, plesk za 200, a když tam dáte choice band, nebo něco takového, tak dokážete vypnout i stage 2 Pokémony. No super, tak jo, konečně se vám ukázal toho Lucaria. Tato část chučí byla, ale máme tady Duskmane, Necrozmu GX, Lucaria v holo a Rampardos v holo. Pohledem tady na ty karty se s váma loučem a u další čtvrtý poslední části se určitě uvidíme. Mějte se, čaute.